битки губи чума обе страны, а лежее за водром, за рудичком студено, белянки мамы, а не едино. А лежее за водром, за рудичком студено, белянки мамы, а не едино. И ты пил табором, со крахатице, Великий губичек на ста тисице, а лежее за водом, за водичком студено, не дам ти, мамила, а не едино. А лежее за водом, за водичком студено, не дам ти, мамила, а не едино. Já si takhle popojdu, abych nemusela křičet. Krásné, dobré nedělní májové odpoledne vám všem. Děkuji, že jste přišli na naše už druhé lidověnky. Loni jsme to tady rozpoutali tady v písníku poprvé. To jsme měli písničky, když se ten Tálínský rybník nahání a na tom Pražském mostě. Pak jsme tady měli ještě jednu lidovenku v létě. To nevím, jestli jste stihli, to bylo většinou každý na dovolený nebo na prázdninách někde. To jsme měli Náchodský zámeček. Teď máme tady druhý ročník, zase nám tady krásně všechno vypučelo, ty stromy. Máme zase květen, máj, lásky, čas. Tak jsme zvolili písničku, taky takovou zamilovanou, příhodnou. A to, děti, víte kterou, která se dneska bude zpívat? Koukali jste na plagát, že to vám rodiče? Jo. Jak se jmenuje? Výborně, kdyby byl Bavorov, co jsou Vodňany. Tak, já vám něco málo řeknu k ty písničce. My v ty písničce zpíváme o všech městech. O Bavorově, o Prachatici a o Vodňany. To jsou města, které se nacházejí na jihu Čech, úplně tam dole. Já vám řeknu, že na jihu Čech, já jsem tam pořádně nikdy nebyla, ale je tam nádherně, točí se tam hodně pohádek, mají to tam rádi filmaři a režiséři, takže až se budete koukat na nějakou pohádku z krásného prostředí, tak to určitě bylo točený v jihu Čech. A my tady máme aspoň trošičku znázorněný ty tři města, co jsou v ty písničce. Tam máme Bavorov, to je kostel na nebezetí Panny Marie, to je dominanta toho Bavorova. Táme uprostřed máme Prachatice, to je zase kostel, který je zasvěcený jak větším, jako máme tady červené kostelci například. A třetí, poslední kostel, ten Vodňanský, a to je narození Panny Marie. Tak, to je něco málo krátce o těch městech, které se zpívá té písničce. Ta písnička je o dvou zamilovaných. O dívce a o chlapci, kteří se mají rádi. Chtěli by k sobě, ale nemůžou, protože je dělí řeka. My jsme teda tady použili ne řeku, ale takovou tuhle tu louži plnou pomáru. A ta řeka se jmenuje Blanice. Tam v Šumavském pohoří pramení nedaleko těle těch měst. A dneska nám to tady bude předvádět, tadyhle ten to jarní tání, co nám tady zůstalo. Tak, máme tady dneska hodně herců, tak já doufám, že scénka se vám bude líbit. Dávejte dobrý pozor a když budete šikovní, tak na závěr pro vás máme zase připravené nějaké soutěže, možná i s nějakým překvapením, s něčím dobrým. Ať se vám hezky písnička a přeju vám hezkou zábavu. Ještě, že tudy protékáš, má zlatá řeko Blanice. Nevím, jak bych tu svoji dceru jinak uhlídal. Ona je hezká jako Rus, ale ty blaničtí mládenci na ní oči můžou nechat. Však počkejte, já vám dám. Řeku nechám prohloubit, mosty nechám zatarasit. A to jakože se rychtář jmenují. A ty pojď. Nehneš se ode mě ani na krok.
neví, jestli dneska přijdou děvčata z Lodnýan. Hrát prádlo. No, mohla by přijít i Richtářovi Eliška. To je pěkné děvče, že? Tak Elišku mi nechte, rozumíš? No, jsi nějak rozhodnil. Ale však si ji nech. Vy jsou i hezčí děvčata. A ono stejně ti Richtář nikdy nedá. Bavoroláci? Co? To u mě by nějakej bavorolák teda nepochodil. Nepochodil? A co bys chtěla? Kdo myslí, že by si tě vzal s tím svým outěžkem? Ty si zrovna tak můžeš vybírat. To já bych si hned hledala říct. Jen kdyby té naší řeky tady nebylo. Pravdu máš, Marino. Jen kdyby té řeky nebylo. Jo, v Bavorově, tam by se dalo vybírat. To není jako u nás ve Vodňanech. Tady jsou všichni vybraní. Mladí, staří. Ale co tak děláme, když se ve Vodňanech rodí od nepaměti samá děvčata? No jo, to v Bavorově, tam mají zase opačný problém. Co tam by za narození holčičky dali? Pravdu máš, tam zase rodí se jen samý chlapci. Dejte se na ně, na kocoury nenechaví, jak načujou bavorováci jedni. Bavor. Ale že to přeště tady musí. Třeba té řeky, já jí tak přeplánu. Neblázni, to nezvládneš. Podívej se na ten proud, to je hrozné. A aspoň si těch chlapců už to zkoušelo. A víš, jak dopadli. Hoši, dobrou víc. Podá se moc velko, pojďte rychle za mnou. Že to? Oni našli proud. To nemá s tím utečen. Bavorováci jdou. Jak to zvládli? To je neuvěřitelné. U děvčata snad nebudete s nima. Ty taky? Odo, teď já přece zůstanu na vodu. Víš, tak půjdem. Že vy? A tak jo. Dal bych ti hubičku na obě strany, ale že je za vodou, za vodinkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou.
ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Bejvalo zlato, když jsem k nám podíval, nedbal jsem na to. Zůstal jsem tam do rána, až kukačka kukala, potom mě má milá do krova vzela. Zůstal jsem tam do rána, až kukačka kukala, potom mě má milá do krova vzela. Pak se jim to přeci jenom podařilo. Zradila jsi mě, řekl. Eliška se tě ztratila. A vy tam ticho. A vy všichni uvidíte, kdo je Richtář Zvodňan. A vy tam ticho. A co tady Baborovka? Ale tady taky Baborovská žena. Vodňany? Baborov. A taková krásná taky. No. Linky, linky, nemám zvoneček, oni dostal košičku. Jako by se stalo. Bavorově. Jenom vám chci říct, prosím vás, tenhle příběh je smyšlený. Není to tak, že by Bavorově se rodili v hodné paměti sami kluci a ve Vodňanech zase sami holky. Holky to nějak jemu museli, takže já bych se to všude rozkládat, jo? A teď se chci zeptat, jaký malinko tatičky se vám uchvěla v hlavičce, ty slovíčka? Jste co? Budete odvážení teďka se mnou? Zkusíme si to tam všichni s těma zpěvákama na druhé straně. Budete s námi? Kdo se nechtějí, tak půjde s tím. Co? Půjde? Laurí, půjde? Nějaký kutnáct podpůjčí? No teda, už se to přidává. Skvělý, skvělý. Tak, udává to hadat. Pojali? Vedu vám nové zpěváky, dal bych ti hubiček na sta tisíce,
ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Pršelo, blejkalo, vejvalo vládo, jsem k vám podíval, nedbal jsem na to. Zůstal jsem tam do rána, až kukačka kukala, potom mě má milá doprovázela. Zůstal jsem tam do rána, až kukačka kukala, potom mě má milá doprovázela. Máte moc šikovné děti, kteří zpívali, viděla jsem to. My vám ještě děťátka rozdáme na památku text písničky, já vím, že si ty ještě číst neumíte, ale třeba mamka, tačka, babička, děda vám pomůžou, kdyby náhodou se zapomněli. Je tam i ta netradiční třetí sloka, která není zase tak známá. Je tam malý obrázek, který si budete moci vybarvit. A já jsem slíbila sladké překvapení dědečku. Dědečku, skočíš pro to sladké překvapení, prosím tě? Ono zůstalo v autě, to sladké překvapení. Ty sám ho přinesl zatím. A já ještě na tomto místě bych chtěla poděkovat za prvé městu Červený kostel za podporu. Pak bych chtěla poděkovat firmě Aldi za podporu, protože nám dali nějaké dárečky pro děti. A v neposlední velké rodině paní Vítají Renče a manžel Tušový, který vám tady ten komfort poskytli, protože tyhle ty lavičky a podsedáky máme od ní zabučené. Takže moc děkujem a já prosím potles, děkujem. Takové malé pohoštění nebo odměna. A my máme dětičky pro vás dvě takové soutěže. Ale vy jste takový menší tady dneska, ale to nevadí, to zvládne, my vám pomůžeme. Víte, jak to dělali ty kluci, když se chtěli dostat za těma holkama z Vodňana a ještě nevěděli, kde je ten brod? Oni to zkoušeli různě. Prej. No tak někdo to zkoušel přeplavat, ale to nezvládli, to jsme slyšeli, že jo? Pak to zkoušeli nějakým klackem, nahalapem, něco uvíhnout, no, to tak popadali do vody, to nedopadlo. A zkoušeli taky chůdy. A teď se zeptám, oni někdo chodí na chůda? Víte, co to jsou chůdy? Jsou takový klacky, na který se koupne, máte je na nožkách a ťapete. Tak my tady takový chůdy dneska máme. Tak kdo bude chyt, tak dáme pak, necháme to na louce, tam je takový rovnější terén. Tak si budete moct vyzkoušet chůzi na chůda. To je taková první soutěž. A ještě vám zkusím vás vyzkoušet. Víte, jak si takový holky s kůlkama mohli posílat saníčka? Jak bys to udělala, když bys chtěla svýmu hošikoj z Bavorova poslat nějaký saníček? Poštou. Poštou, no jo, když on ani ten poštou se tam nedostal, ten starosta, nebo teda Richtár, Zvodňan, všechny, mosty nechal zde přístupný. No, tak my tady máme takový, Vojtík ještě má nápad. No, houby vlastně nejlepší, ale toho tady dneska nemáme. My tady máme takový placíky s provázkama. A oni si to tak jako různě přehazovali, ty provázky. A na konci toho provázku je to zamilovaný saníčko. Vaším úkolem bude se snažit namotat to nejrychleji ten provázek na klaci, abyste se dostali k tomu saníčku. Tak to bude druhý úkol. No, tak ale než se ještě začne soutěžit, tam jestli přijde to pohoštění, dáme si to ještě jednou, ať to dětička v tvý hlavě, jo? Písničku a stačí to. Tak, a kdo má na Thank you.
Chtěl bych ti hubičku na obě strany, ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Kdyby byl pavorok, co trachatice, dal bych ti hubiček na sta tisíce, ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Ale že je za vodou, za vodičkou studenou, nedám ti, má milá, ani jedinou. Vršelo, plejkalo, mejlalo vládlo, když jsem k vám chodíval, nedbal jsem na to. Zůstal jsem tam do rána, až kukačka kutala, oko mě má milá, dobu mám. Zůstal jsem tam do rána, až kukačka kutala, oko mě má milá, dobu mám. Půjdi, jdeme na louku. Tak, no to je to teda.
To nevadí, my nemáme odměny jenom pro vítěze. Tak co pak? Thank you.